Lepší pozici sebe a pojďte na ten. Pracuj s těma tlakama. No, pojď. Máš to přes ruku. Ne, musíš do lepší pozice. Pracuj, Kubi. Nohy pěkně. Do gardu, pojď. Tak, jo. Pojď, Kubo. Šikovně narveš rameno, tak takhle můžeš být do večera. Super, Martine, body. Pojď, Kubi, zaber, ale! Pojď, strč ho tam. Jelej, nastřel ho. Pojď. Jelej, vede na body. Hezký, moc hezký. Jojo, pojď. A otoč si ho. No, pojď. Otoč ho před sebe. Chceš mostovat víc. Nenech ho přejít. Hezký. Pojď, Kubo, zhoď ho. Moc hezký, to je ono. A pojď pro ten nápad. Pojď. Za ní. Pracuj, mostuj to. Zarek nahoru. Bacha na Amerikánu. Hezký, pojď. Kubi, dělej. A je ono, v klidu. Otoč to. No, ještě, pojď. Dobře. Pěkně. A jeden. Budeš mít otevřený nohy, hned to přejdi. A začni pracovat. Otevři si to. Nervi se s ním dole, ten naprd. Pojď si to otevří. Pojď, máš to otevřený ty nohy. Už ne. Hezky, pojď. Pojď, Martine. Přejdi si to. Otevři tu nohu. Jedem, Havgár, šup. Hlavu si drž. Pojď. Máš to. Máši, spoj si ruce. Je tam triangle, pojď! Pojď, to je ono! Pojď, pláca, to už bude. Jo, výborný!